Zahraval jsem už půlové pasáže. Mám s tím problém, protože se mi zdá, že se pořád opakuje. A proto, že to dělám z toho klišé. A proto, myslím, proto to nepůjdu k meritu věci. To znamená, že budu mluvit o práci a autorech, ale budu se snažit mluvit ještě o něčem jiném. O Divinovi jsem stejně hovořil už bezpočetně. O Ondrovi Strandovi ne, ale teď přece nemůžu jenom o něm, když jsou tady dva. Snažím se vyvolávat naléhavé vědomí jedinečnosti chvíle, kterou prožívám. Jakousi kryptestézii. Nehodnotím vystavené exponáty. Aby však nebyl úplně od tématu, chci hovořit o sklářských školách. Tu první v Kamenickém Šenově pamatuji od roku 1946, škola malá se sugestivní atmosférou. První setkání s opravdovým umělcem Roubíčkem. Byl velkolepý a ještě hrál na kytaru, na klavír a na saxofon. Vzpomenu také cholerického Josefa Klína, extrémního vlastence. A ještě tu tehdy učil v Kamenickém Šenově kultivovaný Alois Hásek, kterého jistě tady rodinu znáte. Lité skolče. Potom v Novém Dvoru ve škole to byl exkluzivní Stanislav Libecký. Už při první jeho přednášce z dějin umění mě zcela dostal touhle větou. Řekl, všichni velcí umělci malovali Krista. Já jsem ho taky maloval. S Libeckým jsem se později setkal ještě v Železném Brodu, kde řediteloval. Byl vždy ochotný v čemkoliv pomoci. V Brodě jsem poznal Jášu Brichtovou, která nás velkoryse uvedla do svého ateliéru a zasvětila do techniky taveného skla, které časem jako tavenou skleněnou plastiku oba spolu Brichtová s Libeckým dovedli k excelentním výšinám. Čtvrtou školou máme při mém poznávání byla sklářská škola ve Valašském Meziříčí. K tomu poznamenávala. V roce 1993 nebo 1994 jsem realizoval na Huti u výruku v Kamenickém Šenově performanci se žhavým sklem a akrylovými barvami. U výruku jsem to znovu předvedl Pavlu Kouteckému pro televizní Genus 1995. Na mezinárodním sympoziu s plánovém boru IGS 2003 jsem přibral na manšaftu Josefa Divina, tehdy už mého žáka, a Ondru Strnadla, oba absolventi z Meziříčí. Performanci jsme pak společně s intenzivní podporou nejdříve Olgy Hofmanové a později Dany Burajové ještě několikrát zdokonali. Byli ve školní hudy sklářské školy ve Valašském Meziříčí. Charakteristickou všem sklářským školám, co jsem jich poznal, byla břitká uvolněnost a přitažlivá poetická atmosféra. Pepa s Ondrou odpustí, nebudu rozkrývat jejich práci. Oni jsou suverénní, nepotřebují se opírat o vedličku mého slova. Za to já oslovení nyní sám sebe od řeči didaktické. Budu mít 5:55 na závěr. Obrazost a vláznostní. A to je to. Inklinace, impromptu a sublimace drápou se vstekle z hluboké rokle nahoru ven. Konvolut chvěje se na okraji srázu a chystá se jim pomoci. Oni však nemají ruce, jak se on chytí, jak on je přidrží. Nemají ruce, čím budou víc. Krabička zápalek taky se vyklání, hrozí, že do rokle vysype se. To tak ještě, aby sirky zvolily. Na dně rokle sklo se nádherně třpití. Tu si kam to s hlízkalem, sloutného údavím, zubí se do prázdného slovníku s vrácením X. Y, Z, mé tělo v syném ulpění, v to dálky zhlédnutí, elevátorem zvolají
je sféra, úchvatný svět skla, záhadný je jeho horizont. Záhadný, protože je od Boha. To je všecko. Ještě tady přeložím slova cizí, které jsem použil. Já jsem to všechno vyčetl. Kryptesézie, mimosmyslové vnímání. Inklinace, náchylnost, náklonnost, sklon, záliba. Impromptu je výrob bez přípravy, pohotově, spatra, nebo taky má klavírní, příhylná skladba. Sublimace, přechod pevného skupenství v plyne, a nebo přechod věčnosti v tragičnost. Konvolu jsou spisy stočené do role svitek rukopisů. Meritum je podstata, jádro věci. Tusikace je pokašlávání, čili tusikant je kašlávání. Manšaft, sportovní terminologii, fotbalové nebo hokejové nebo jiné mužstvo. Saxofon je dechový nástroj s jednorukým látkem. Je to podle belgického vynálezce, který byl Charles Josef Sax. Který velice rád komponoval právě pro saxofon.